dílem Petra Brandla jsem fascinována už od dětství. Byl to malíř, který je bohém, bouřlivák a současně to byl geniální malíř. Petr Brandl byl celoživotním dlužníkem, nevěrným manželem, ale geniálním malířem, který dostával zakázky od velmi významných šlechtických rodů, jako byly Černínové, Kolovraté nebo Štemberkové. Jedno z ikonických děl sbírek Národní galerie je Brandlův obraz Simeon s Ježíškem. Ten vznikl někdy v období 30. let, zhruba tedy 5 let před Brandlovou smrtí. Nevíme původního zadavatele díla, můžeme se domnívat, že toto dílo zdobilo zdi některého z klášterů anebo stěnu některé ze šlechtických obrazáren. Lukášovo evangelium popisuje vlastně příběh obrazu, na kterém je vyobrazen Simeon s Ježíškem. Simeon byl zbožný stařec, kterému bylo vlastně předpovězeno, že nezemře dřív, než uvidí spasitele. A stalo se to právě v tento okamžik, kdy stařec drží v náručí malého Ježíška a může vlastně zemřít, jeho duše může opustit tento svět. Brandl tedy zachytil emocionálně velmi vypjatý okamžik, který stvárnil také pomocí světla a stínu. Na tomto díle je fascinující technika, která je nezaměnitelná právě v tomto období, v období 30. let Petra Brandla, kdy k tomu dílu vlastně přistupuje jako sochař. Když se podíváme na to dílo z boku, tak tam vidíme hutné nánosy pasty, barevné pasty. Vidíme, že vlastně ryl dokonce násadou štětce do malby, jsou tam vlastně jakési vrypy. Používal dokonce i nehty, takže byla to velmi haptická práce, která je opravdu velmi fascinující na svoji dobu. Zřejmě i kvůli tomu byl tolik Brandl proslavený. To sochařské cítění vlastně bylo dáno tím, že Brandl byl velmi blízkým kolegou, ale i, dalo by se říci, přítelem sochaře Matyáše Bernarda Brauna. Oni dokonce na několika zakázkách spolu spolupracovali. Braun byl také vlastně majitelem několika Brandlových děl. Brandl se vlastně na svoje kompozice připravoval tak trošku sochařským způsobem. Máme o tom záznam od jeho životopisce Jana Kvirína Jána, který právě zapsal to, že Brandl si nejdřív jednotlivé postavy vyhnětl jako malé sošky. Ty sošky mohly být z hlíny nebo z vosku, mohly je vytvořit i ze dřeva. A vlastně studoval i vzájemné kompoziční vztahy na této pro nás třeba jako primitivně vypadající pomůcce, ale byla to velmi jaksi pomůcka, která byla nápomocna malířům. My víme, že tuto pomůcku například užívali malíři jako El Greco nebo Nicola Poussin. Doba, kdy vznikl Simeon s Ježíškem, je považována za vlastně tvůrčí vrchol v díle Petra Brandla. Ty roky, které poté následovaly, už nebyly tolik šťastné. My víme, že Petr Brandl byl poté vězněn ve vězení pro dlužníky v Hradci Králové. Neustále se vlekly spory o rozvodu s jeho manželkou a můžeme opravdu říct, že se utápěl v dluzích. Svůj život nakonec dožil poměrně sám, osamocen v Kutné Hoře, kde také v roce 1735 zemřel a je pohřben v kostele Panny Marie na Náměti. Vlastně sláva a obliba tohoto obrazu, oni dosvědčují množství kopií, které existují už z doby Petra Brandla a zejména pak z 19., ale ještě i vlastně z první poloviny 20. století. Pro mě osobně je toto dílo v podstatě jakýmsi symbolem barokního umění jako takového. Je v něm vidět hra a kontrasty světel a stínů. Je v něm nesmírně silný energický náboj, emocionální náboj. A já bych tímto vás srdečně pozvala, abyste se na toto dílo přišli podívat sem do expozice ve Schwarzenberském paláci.